Pojď, Eli. To jsou patronové Evropy 14. února.
A když jsem potom byl v bazilice na Velehradě, tak jsem zjistil, že důvod byl praktický. Představme si, že v tom sněhu bychom putovali na Velehrad. Arcibiskup dneska to slaví ve Staré Boleslavi přímo na místě, které vlastně si dneska připomínáme. A oběť, kterou vykonal tento světec, kterou máte tady znázorněného, já se k tomu ještě chvíli vrátím, jak je tady znázorněný. A víno, to je slavení mše svaté. Nebyl to úkol kníže, to byl to úkol kněží, řeholky. Učme se od svatého Václava, jak milovat Boha blížního svým srdcem. A potom přijde to další, to, co vlastně je také velice důležité a potřebné, i v našich lidských vztazích. A to je milosrdenství. Buďte milosrdní jako jednosrdný až nebeský Otec. Sestra bratři, plní důvěry v milosrdenství našeho Otce na přímluvu svatého Václava společně prosme Boha. Za prezidenty republiky, vlády, parlament, za vedení naší obce a všichni pracující pro náš stát. Na přímluvu svatého Václava dej moudrost, spravedlivé rozhodování a věrnost Božímu zákonu.
námořníků, kteří jakýmkoliv způsobem se zapojili do příprav tohoto slavnosti, tak jako vždycky nedělím šestatá, ale výjimečný den opět pro Petrovské farní společenství, protože si připomeneme výročí posvěcení tohoto kostela 30. září 2000, takže od neděle náš kostel bude plnoletý, bude mu 18. Otče Jane, dovolte mě za nás, za všechny, co nejsrdečněji vám poděkovat, že jste přijal pozvání našeho pana faráře Lukáše a byl jste opět po letech tady mezi námi. Děkujeme vám za vaše milá a moudrá slova a přeji si, abychom na hodnoty našeho patrona našeho kostela svatého Václava navázali i v každodenním životě naší obce, abychom dokázali být pokorní, rozdávali si lásku a dokázali si odpouštět. Děkujeme vám. Chtěla bych také za všechny naše farníky poděkovat panu faráři Lukášovi, otci Robertovi a otci Jackovi za celoroční spolupráci, za jejich vstřícnost a trpělivost s námi všemi farníky. Děkujeme. A ještě bych chtěla popřát otci Robertovi dnešním narozeninám za nás za všechny hodně božího přehnání, lásky, trpělivosti, hlavně pevné zdraví a aby to s námi tady ještě hodně dlouho vydržel. Přicházeli tady lidi, jako je to tež dneska, a aby jim opravdu tento svatostánek, toto a to naše vesnice, která je zasvěcena patronu svatého Václava, aby nebylo nikdy opuštěno. Takže moc vám děkujeme a přejeme vám krásné slavnosti. A já ještě srdečně děkuji za všem poutníkům ze Sudoměřic, kteří opět po roce si udělali čas a zavítali k nám a ještě v hojnějším počtu v krojích. Takže srdečné díky, mám vám to zaplať. A také všem poutníkům, také ze Strážnice a paní starostce Renetě Smutné a panu starostovi Tomšerovi a místostarostovi ze Sudoměřic Františkovi, že si taky našli čas a přišli mezi nás. Můžeme pokračovat tady na Slovácku, na Strážnicku, tady pokračovat v té tradici našeho řádu. Takže ještě vám všem za spolupráci a za každodenní setkávání děkujeme. Všemohoucí Bůh, Otec i Syn, Duch Svatý. Amen. Děkujeme ve jménu Páně.
Podám. Ano, Pomalý, pozor, pomalé tahy. Dobré, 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 stačí. Povol, povol. Dobrý chlapík. Jakmile se budeme posunovat, ty konce musíme zrovna zrovna. Dám ještě. Poreho, hej, hej! Jí to, daj si! Metr
50 a půjde si daně. Potáhneme, no. Nyní to musí podložit ty. Ano. Si doteďka pamatuju, že jsme už nám to hledali. Tak připravme, hlada! Zabereme, pomalý, hore ho, hej! Stop! Tak jak to vidíte. Jedni rasovky posunují, tak ty druhé musí umístit. Vypravte, pojedem! Hore ho, pomalý, hore, hej! Stop! Martine, ty se vyloženě natřeš! Tak, další je tady. Koši, tady by to chtělo krompa. Čísu, Harry! Oh,
pro právo hodové. Vážená paní starostko naša, budiš k vám chvále dobrota vaša. Došli jsme vás z kasu o hodové právo požádat a vaše svolení si tento godám vyžádat. Aby jsme mohli u muziky zpívat a tancovat a hody si řádně užívat. Slibujeme, že slušně se chovat budeme, v obci ani okolí nic nerozbijeme. A taky slibujeme, že hody budeme slavit velice, dokud nezapadnou sněm Petrovské ulice. Vítám vás na obci, stárku aj stárko. Vítám aj chasu, muziku, aj všetkých vás ostatních. Slušně se bavte a běžte k muzice. Právo vám ráda dám, ale chraňte ho velice. Můžete chodit od konce ke konci a zpívat vesele od rána do noci. Projděte s muzikou celučkou dědinu a písničkou potěšte každičkou rodinu. Stárku a stárko, tady je právo. Jeste a píte, jenom co je zdrávo. Předávám právo stárce a stárkovi a vám všetkým připijím na zdraví. Na zdraví a na hody.
Stárku, stárečko, co si dáte? Štamprlečku nebo pohárečku? Radši pohárečku. To vyhodím, jo? A vemte si, nabídněte si, budete chutnat, děti. Na to vaše zdraví. A na vaše, ať si to užijete ve zdraví. No, honem, vemte si.
Marianina. Ani ten křek tam nebyl. Thank you.
čeky na to odložený prvníček.
vítáme vás srdečně u nás v Petrově na hodové zábavě, kde nám k tanci a poslechu bude hrát dechová hudba Svárovanka. Děkujeme, že přijali naše pozvání a teď vám právě dohrála cymbálová muzika Pepi Šťastného. Přejeme vám abyste si dnešní večer u nás užili, abyste tančili, zpívali a hodovali. Občerstvit se můžete v bufetě, který nám zajišťuje letošní rok pan Staněk, a přejeme vám všem krásnou zábavu a krásný večer s naším Stárkem, Františkem, Salčákem a Stárkou Natálkou Vaňkovou. Užijte si dnešní večer. Čekáš na to? Pána Ježíše Krista, ať je s vámi se všemi.
Milí bratři a sestry, všechny vás vítám při této nedělní bohoslužbě dnes, kdy tady v Petrově chceme Panu Bohu poděkovat za dar tohoto kostela. Dnes, 30. září, si připomínáme 18 let od vysvěcení, posvěcení tohoto kostela. Proto já tuto mši svatou chci Panu Bohu obětovat za všechny živé a zemřelé stavitele tohoto kostela, za všechny petrovské farníky, ale také občany, kteří se zapojili do stavby tohoto chrámu. Hodí milé, hodí, najdem do hodova. Už jsem 4 noce doma nenocoval. Doma nenocoval, koně nepůcoval. Hodí milé, hodí, už jsem do
děvčíně. Chodíval, ale už nechodí. Chudobná dcerečka pro ňo sám nehodí. Vážená paní starostko Naša, vidím, že vám chválí dobrota Vaša. Vám chceme ze startu poděkovat za tyto krásné hody, které se nám pomohly takto společně s obcí Petrovou uspořádat. Tak jsme si dovolili aspoň tak něco na památku, ať má. Moc děkuju. Já si vezmu. Samozřejmě, právo, práci. Právě, člověk se s ní ze školy učí, ale tak necháme pro toho dalšího Stárka. Dobře, milý Stárku, milá Stárko, moc vám děkujem za vedení obce, že jste ty letošní hody dovedli do zdárného konce, že nikdo neskončil v járku, ani nebyla žádná pranice a na zábavě jsme se hodovali velice. Takže moc vám děkuju, celé chase. Děkujeme také samozřejmě vašim rodinám za to, že vám to umožnili, abyste vedli tyto hody za občerstvení, takže jim prosím vás to vyřiďte i doma. A děkujeme všem chase, zúčastněným všem a budeme se těšit na hody v příštím roce. Děkujem, pán Bůh zaplať a ještě si dáme poslední hodový pohárek. Petrove, Petrove, malý Petrovečku, nemůžu si najít. Tobě galanečku, tobě galanečku. Našla by se našla, ale hleda jaká, požračí nijaká. A než hleda jaká, požračí nijaká. To jsou jak ruce půl ruky, člověče. Martin, možná i dva. Ani dneska jim to nebude. To nemáš na pěknu. To je určitá moc nechci.